C'est à moi que tu parles? Paříž 90. let minulého století. Ve městě básníků žije a tvoří velikán francouzské literatury Guy de Maupassant. Je úspěšný v umění. Úspěšný u žen. Uznávaný ve společnosti. Bohatý. Spisovatel na vrcholu literární dráhy. Kromě toho, že píše, také žije bouřlivý soukromý život, který se stal vděčným tématem pro literární zpracování. A tak Maupassant píše i žije román. Détruisez votre épreuve. Všechno se mu daří, jen je trochu zneklidněn občasnými bolestmi, ztrátami paměti, horšícím se zrakem. Maupassant má spoustu plánů, rozepsaný román. Ale syfilis den po dní ničí jeho tělo, jeho geniální mozek. Uprostřed hudby a veselí umírá člověk, který svůj život naplnil jako pohár vína a vypil do poslední kapky. Ve chvíli nejtěžší každý zůstane sám. Claude Brasseur ve filmu Guy de Maupassant.